Každá kuchyně začíná snem. My tyto sny proměňujeme ve skutečnost. Věříme, že právě v kuchyni se odehrávají ty nejdůležitější životní okamžiky. Momenty, které nás spojují, zážitky, které dávají životu smysl. Je to místo, kde se každý den stává výjimečným. Od přípravy jídla po společné stolování s těmi, které milujeme. Ale to, co je na našich kuchyních opravdu nejdůležitější, jste vy. Bez vás by to byl pouze prostor. Vy dodáváte našim kuchyním život. Každé jídlo, každý rozhovor u stolu, každá návštěva nebo oslava, to jsou ty pravé ingredience, které činí kuchyň jedinečnou. Děkujeme, že dáváte našim kuchyním život. Kuchyně Rondo.